Já jsem jelen! Možná vás máte, že nemám parohy. Ono totiž jelení parohy doma nenosí. Vidím tady na paloubku a nebydlím tady sám. Vidím tady se svým milovaným kamarádem Smolíčkem. Dobré ráno, Smolíčku. Dobré ráno, synku můj. No dobře, tak Lenoš spí, ovšem my si rádi zacvičíme. Máme kopítka, kopítka dáme nahoru nad hlavu a točíme, cvičíme, no všichni cvičíme, poté. Kopítka jelen po ránu musí rozcvičit, no taky cvičíme, taky všichni. Zachody, zároveň, mé zlaté parohy, kde se pasou? Zahory, zahory, parohy zlaté se lesem nesou. Zahory, zahory, nakreslím parohy, kde se pasou? Nakreslím valy, jak mi je parohy z lesa nesou. A jedem! E jako jedna, E jako Eva, L jako Linda, E jako Eda, N jako Nikola. Smolíčku, víš, že nesmíš ven. No jo, jenomže když nemůžu ani tam, tak kam teda můžu? Já jsem si pro vás připravil písničku. O, písničku. Písničky já zbožňuju. Tak šup. A připrav se na koncert. Raz, dva, tři. Prší je v celé je. No to je hrozné. Chceš tam zpívat? No to je hrozné, chceš tam zpívat? Já tě varuju, co to já zahynu, já zahynu takový směr. A modré suky, a modré suky. Jaký jelen, co se to bude, jak hrozí? Hrozí je zrkové oči, paroháči, ti otu, co se to bude, je pomoc, pomoc. A co je realita, co se to děje, jelen. Jelene!
smoličku promiň, já tebe zapomínám. Jelene! Nic. Jelene, já už budu vždycky hodný a vždycky tě budu poslouchat. Budeš si zase se mnou hrát. Víš, že si s tebou budu hrát pořád. Budeme si s tebou hrát dva. Já a ještě tady. Já se jmenuju Smolíček Pacholíček. Lanina. Chci se povozit na Jelenovi. No jasně. Tak jo, hele. A sedni si. A já tě povozím. A to tedy krásně. Že jo. Na svět. A jedem.